samozřejmě záleží na mnoha věcech, proč turbo netahá. Ale od toho tu máme LOK. Co je to LOK, neví 80% autoservisů, i když by jim vždycky napověděl, kde je chyba, daleko víc než nějaké chybové hlášení. Jako třeba tady, při plné akceleraci se tlak vyšplhá sotva na 140 kPa. V atmosféře máme 100, takže turbo 40 kPa, tedy nic moc. Kde začít? My v FCD garáži říkáme rychle, bez dřiny, dozvědět se všechno a nic nemění. Jde o laciný simulační trik, co otestuje za pár minut úplně všechno. Turbo, jeho regulaci. Tohle je regulátor turba a potenciální pastí okolo něj je jeho hadičkové hospodářství. Někdo něco přehodí, špatně nasadí, zašpiní, otočí ventilek a je to. Napojíme se na regulovaný potlak pro dozu turba a necháme motor běžet v zahřátém volnoběhu. Toto je přibližně hodnota potlaku odpovídající požadované volnoběžné poloze variabilních lopatek turba. Otevřeme výpustný kohout a tím úmyslně snížíme regulační podtlak lopatek a jejich pootevřením se sníží otáčky turbín. Pomalejší vrtuly rotoru řídící jednotka zjistí na nižším plnícím tlaku a odchylku za pár okamžiků doreguluje. Když kohout náhle zavřeme, vidíme, o kolik doregulovala na výkyvu a tady se vykývla až o 0,8 baru pod tlak. Pak se zase vrátí do své původní polohy na přibližně 0,5 baru regulačního podtlaku. Tím ověříme modulátor podtlaku nejen elektricky a mechanicky, ale i na jemnou dynamickou zpětnou regulační vazbu. Tahle reakce je trochu pomalejší než obvykle, protože na podtlakové větvi jsou další ventily pro klapky a modulátor pro EGR ventil. Ale i tak během jedné minuty víme, že regulátor je v pořádku od jeho napájení přes magnetickou cívku, její jádro, že se tedy nezadírá v pohybu, přes ventilková sedla, že jsou těsná a že řídící jednotka skutečně hodnotu podtlaku moduluje jemně ve zpětnovazební smyčce. Dozvíme se i to, že rotor při naší simulaci zpomalil a že se tedy turbína otáčí lehce. Tak doufám, že je to dostatečná ochutnávka pro náš diagnostik kon, který se bude dne 22. září 2020 konat v jednom ze sálů O2 Areny. Doufám, že přijdete, protože v přednášce Pestrý svět simulací poznáte do detailu všechny možné druhy simulací. Nástroje, kterými se dají dělat, uvidíte ve workshopech. Tak se budeme těšit i na vaši účast. V září nezapomeňte.